dnešní sportovní rubrice se zaměříme na bojový sport karate. Ve dnech 2. a 3. června organizuje Česká federace Okinawa karate a kobudo mezinárodní seminář. Pomyslnou třešinkou na dortu bude účast okinavského mistra jménem Kenyu Shinen. Po seminářích po celé Americe, Asii a Evropě zavítá mistr Shinen konečně také do České republiky, a to konkrétně k nám na Vysočinu do Havlíčkova Brodu. Pořadatelé slibují dále hojnou zahraniční účast. Měli by přijet bojovníci z Polska, Francie, Kanady a nebo také z kolébky tohoto sportu z Japonska. Účastníky semináře čekají celkem 4 tréninkové lekce pod vedením tohoto mistra karate, což pro ně bude jistě nenahraditelná zkušenost pro jejich další sportovní vývoj. Pro televizi R1 jich Martina Svobodová.